Jak teda začít měnit svůj život? Ať už potřebujete začít s čímkoliv, potřebujete na nový začátek energii. To je tedy aspoň za mě naprosto zásadní a lidé na to často zapomínají. Tedy spíš si to neuvědomují. Pokud jste unavení, vystresovaní a dlouhodobě nespokojení, pak vám to pravděpodobně nemusí vyjít tak, jak chcete. Změna se nejenže nemusí podařit, ale ještě vám bude hůř, protože sami sebe nutíte do něčeho, na co teď prostě nemáte kapacitu. A nemá to nic společného s tím, že jste neschopní, rozbití a mraky dalších blbostí, které vám namlouvá váš vnitřní kritik nebo dokonce lidé z vašeho okolí. Možná vás jednoduše přemohl třeba strach, to je taky velmi běžné. Takže je potřeba se naprosto reálně podívat na to, kde jste, kde se nacházíte a z toho vycházet. Protože pokud jste zrovna ten případ, kdy vás ovládá strach, bude potřeba udělat jiné změny než třeba Franta, který je totálně zacyklený v emocích z minulosti. A třeba Manuška, která se zrovna hrabe v pochybnostech, jestli to, co chce udělat, tedy tu změnu, vlastně vůbec chce a jestli to není jenom nějaký její výmysl. Každý jsme na startovní čáře, otázka zní, jestli máte na to, abyste mohli vystřelit a velmi rychle dosáhnout toho, co chcete za cenu vyčerpání. A nebo si sebereflektivně uvědomíte, že na tom energeticky nebo psychicky nejste zrovna nejlíp a takto vystřelit by vás mohlo stát poslední zbytky vaší cenné energie. V tu chvíli můžete jednoduše vyrazit procházkovým krokem, který je sice pomalý, ale stabilní a dojdete tak mnohem dál. Hlavně zcela opadne další, zcela zbytečný stres z toho, že se ve svém dosavadním životě snažíte udělat změny. No a ostatní zdroje, které budete potřebovat, se vám nabídnou sami na té vaší, v uvozovkách, procházce. Nemusíte je nikde schánět, dorazí k vám sami formou inspirace, nápadů a všechno bude tak nějak jasnější. Opravdu nemá smysl nikam spěchat. Tvoříte a učíte se něco zcela nového, takže to bude chvilku trvat, než se v tom zdokonalíte. A jak teda začít? Tady je pár tipů, které vám mohou pomoci si trochu nabít a pokud je budete dělat pravidelně a dlouhodobě, nejenže si je krásně dobijete baterky, ale i váš nervový systém se sklidní a budete mít jasnější mysl. Dostanete se do pohody, možná i do pochody a budete mít chuť ty vaše změny udělat. Najednou to půjde samo, až se budete sami divit. To vám můžu garantovat, protože jsem se tím už prošla. Je nepotřeba k tomu udělat přípravu. A samozřejmě si volte postupy, které s vámi rezonují, které vám dávají smysl a do kterých se vám chce. Nedělejte věci, které vám smysl nedávají nebo se vám dokonce příčí. Každý postupujte podle svých názorů a možností a do ničeho se nenuďte. Speciálně, pokud jste už dlouhodobě vyčerpaní a bez energie. A samozřejmě jako vždy platí, že pokud už jste opravdu hodně vyčerpaní a vyhořelí, prosím, zvažte možnost navštívit terapeuta. Tato odborná pomoc vám pomůže přesně tak, jak v danou chvíli potřebujete. Ale vrátíme se zpět. Začněte si věnovat sami sobě. Zkuste si denně dopřát oddech, odpočívejte hlavně hlavu. Uložit na gauč a pustit si film je sice dobrý nápad, kdy relaxujete opravdu celé vaše tělo. Ale pokud si pustíte třeba horor nebo nějakou jinou psychošílenost, nebo nedej bože nějaký nekonečný seriál, prostě cokoliv, co vám emočně velmi připomíná váš vlastní život, tak si moc nepomůžete. Protože se sice koukáte na film,
ale emoce, které u toho prožíváte, jsou skutečné. Vy víte, že to, na co se díváte, je pravděpodobně fikce, ale emoce nelze obejít. Takže pokud si opravdu potřebujete urazit, pusťte si něco, co je milé, vtipné či roztomilé. Aspoň si nepřidáte další těžké okamžiky. Zkuste se denně hýbat. Nejlépe choďte na procházku, do přírody ideálně, pokud to lze. Zkuste si občas zavřít oči a poslouchejte prostě jenom zvuky v okolí. Nebo si zkuste uvědomit, kolik odstínů zelené kolem sebe vidíte, nebo jakýkoliv jiných barev. Mě třeba vždycky fascinovalo, kolik barev dokážu vidět na jedné jediné procházce. Poslouchejte ptáky, pozorujte zvířata, zkuste udělat cokoliv, abyste co nejvíc vnímali to, kde zrovna jste, co tam vidíte, slyšíte, cítíte, nebo na co si můžete šáhnout. Tímto velmi jednoduchým postupem trénujete jak všímavost, tak pobyt v přítomnosti. Takové to prosté jsem, tady a teď. No a pokud k tomu svítí sluníčko, ještě se krásně nabijete energií, prohřejete celé tělo a získáte tak naprosté maximum, aby vám bylo lépe. U procházek fakt není cílem ujít 10 kilometrů najednou. Kor pokud jste tvor, který moc nechodí. Zvolte klidně kratší procházky, ale denně. Třeba jen pár minut na začátek, ale opravdu každý den. A pokud to jen trochu jde, tak i když není zrovna dokonalé počasí. Protože fakt se vám nic nestane, když trošku zmoknete. Naopak, budete na sebe ještě hrdí, že jste šli i přes nepřízeň počasí a to vás opět posílí a zvýší vám to sebevědomí. Můžete se přes den i protahovat. Yoga je naprosto dokonalý nástroj, jak si dlouhodobě udržovat tělo ve skvělé kondici. A ne, neznamená to, že budete muset cvičit hodinu denně. To opět není nutné. Zvolte si nějakou krátkou sestavičku na protažení těla. Na internetu jich najdete mraky. Bývají třeba 10minutové, jsou to jednoduché protahovačky a z dlouhodobého hlediska jsou naprosto skvělé. Zmizí vám všechny možné bolístky svalů a kloubů, které jste dřív běžně měli. Ráno se vám bude vstávat mnohem snáz, budete se cítit daleko silnější a jistě se přistihnete, že se protahujete i přes den, protože si to vaše tělo prostě vyžádá a vy ho vyslyšíte. Nehledě na to, že se vrátíte opět na svoji původní výšku. Ano, i ženy po porodech, i ti, kterým se sedá páteř, a dokonce i těm, které tráví celé dny sedavým životem. U mě to udělalo skoro 4 cm po 2 letech těchto kratšičkých cvičení. A to mám za sebou 2 porody a většinu profesního života v sedavém zaměstnání. A to ani necvičím denně, v průměru tak 5krát týdně. A cvičení mi zabere asi tak 5 minut, spíš trošku míň. For je totiž v tom, že cvičíte jenom chvilku, ale konstantně. Denně, nebo aspoň většinu týdne. Už po týdnu totiž budete mít pocit, že jste vyšší a přestane se vám stávat to, že si někde něco natáhnete nebo skřípnete. Takže speciálně pro nás všechny, kterým je 40+, vřele doporučuji. Z energetického hlediska budete tímto prostým protahováním uvolňovat bloky a napětí a po pár dnech zjistíte, že už to jedete jako rutinu a automaticky se půjdete protáhnout. Nevzdávejte se, pokud na vás cvičení bude na začátku těžší, nebo vám to nepůjde. Budete možná dost zatuhlí, ale to se velmi brzo srovná. Během 3 dní se obrovsky zlepšíte a budete na sebe hrdí. A v neposlední řadě si tím zpevníte celé tělo, vyrýsují se vám křivky, což je další super benefit tohohle prostého kratičkého cvičení. Opravdu stačí chvilka, nejlépe ráno, ale pokud to ráno nedáváte a akorát by vás to štvalo, tak nevadí, tak se prostě budete protahovat kdykoliv přes den. A pokud máte děti, určitě se k vám přidají a budete mít další super zábavu. Další naprosto zásadní věcí pro to, aby vám bylo lépe, je samozřejmě dobrý spánek.
Takže pokud večer uleháte s hlavou, která je jak po těžké kocovině a v noci se budíte a k ránu už tak nějak dospáváte, váš spánek asi moc kvalitní nebude. Zkuste si začít dělat přípravu na spánek. Co to znamená? To znamená, že večer před spaním si lehnete do postele, zavřete si oči a začnete postupně uvolňovat celé tělo. Soustředíte se jenom na to, jak se propadáte do matrace a jak je vám blaženě. Teď se zkuste zaměřit na hlavu. Pokud to v ní hučí a myšlenky lítají jak vztekle, zkuste si sami sebe představit, jak sedíte v kině a jen se na to koukáte. Nesnažte se to nějak řídit nebo usměrňovat, prostě jen poodstupte a pozorujte, co tam všechno lítá. Dejte si k tomu třeba popcorn a užívejte si tu srandu, protože to sranda je, když se budete koukat na všechny ty nesmysly, které vám lítají v hlavě. Tedy to, co teď vám běží na plátně. Tento prostý odstup od myšlenek je neuvěřitelně uklidňující. Nehledě na to, že si tak velmi snadno uvědomíte, že spousta z těch věcí, co máte v hlavě, vůbec není pravda. Že jsou to jen starý vzorce nebo prostě konstrukty. Já osobně tento postup miluju. Přines mi mraky aha momentů a nestačila jsem se divit, podle čeho jsem dřív žila a čemu všemu jsem dokázala věřit. No a ani se nenadějete a jste totálně vyklidněný a najednou spíte. Klidně se můžete čistě zaměřovat na to, že prostě jen jste a jen dýcháte. Kratší nádech, delší výdech. Pár minutek tohodle sklidňování před spaním vám zaručí lepší spánek než dny předtím. Taky můžete počítat třeba od 100 do 0. Odečítejte zhruba po sekundě, taky další skvělý postup. Klidně si večer spíš než film dejte nějakou knížku nebo si poslechněte nějaký zajímavý podcast, který vás namotivuje. Něco příjemného, něco nového, co se můžete učit, co vás bude inspirovat, co vám bude ku prospěchu. Zkrátka cokoliv, co vás dostane z běžného denního schonu, kdy nebudete myslet na svět okolo. Protože tohle je doba, kdy je potřeba se postupně uklidňovat, neřešit žádné šílenosti. Ne nadarmo se totiž říká, že ráno moudřejší večera a je to obrovská pravda. Prostě to všechno, co potřebujete řešit, večer nechte bejt. Budete se tomu věnovat až druhý den, kdy na to budete mít dost energie, budete čerství a noví do nového dne. Pak vás určitě napadnou daleko lepší řešení, než byste se snažili vymyslet večer. Nemáte na to prostě večer kapacitu, jste unavení po celém dni, takže to nechávejte všechno na ráno. Nebo na někdy. Není potřeba dělat velké změny, ba právě naopak, protože pokud postupujete krůček po krůčku, jdete pořád. Možná vám to na začátku přijde zdlouhavé, ale tvoříte si své nové já a potřebujete stabilní základ. Takže ano, potřeba postupovat pomalu je zásadní. Protože jedině tak si nastavíte pevný základy a všechno to, co stavíte, už vám nikdo nerozbije. Při práci se sebou totiž neexistují žádné zkratky a pokud se chcete dostat z toho stavu, kde jste, ať už je to prostá nespokojenost, frustrace či permanentní boj o přežití, jakákoliv malá změna bude mít obrovský vliv. Vždy je potřeba ovšem začít u sebe a sklidňovat sami sebe. Malé změny uvidíte už po pár dnech, budete se cítit trošku jistější, trošku spokojenější a vnější svět už nebude tak splašený nebo dokonce nepřátelský. Problémy už nebudou tak velké, protože si v nich už nebudete chtít utápět a bude pro vás důležitější to, jak se cítíte vy, než to, co se děje venku. A to je přesně stav, kterého potřebujete dosáhnout. A jak se budete stavět na nohy, ta větší změna, kterou chcete případně udělat, už vám půjde udělat mnohem snadněji. Uděláte větší krok, nebo vám přijde super nápad, jak by se to dalo vyřešit, a to velmi snadno. A samozřejmě dřív vás to nemohlo napadnout, protože jste byli v módu přežití a tam super nápady fakt nechodí. Tam naopak všechno vypadá daleko horší, než to ve skutečnosti je.
Trpělivost je v tomto procesu naprosto zásadní. Bohužel neexistuje super pilule, která by vám ze dne na den život vyřešila. A hlavně i kdyby existovala, tak dokud si nepřeprogramujete hlavu, museli byste ji baštit do konce svých dní a to asi nikdo z nás nechce. Není to zdaleka tak těžké, jak se teď může zdát. Je to o malých krocích, ze kterých si vytvoříte rutinu a než se nadějete, najednou děláte spoustu věcí sami pro sebe a je vám daleko lépe než kdy jindy. A ani nemáte pocit, že na něčem dřete. Prostě jste zavedli pár malých změn a postupně přidáváte další. Začne se z vás stávat někdo jiný. A i vaše okolí si toho bude všímat. Najednou totiž nebudete vždy k dispozici a už vůbec ne pro každého. Budete sami sebe slýchat říkat svému okolí věty typu teď ne, potřebuju si odpočinout, teď nemám čas, mám naplánováno něco jiného, potřebuju chvilku pro sebe a tak dál. A vy si prostě sednete do křesla a přečtete si zrovna tu knížku, na kterou jste dřív neměli čas. Nebo si pochováte kočku, nebo budete dělat cokoliv jinýho, ale nebudete u toho mít ten špatný pocit z toho, že jste někoho odmítli. Naopak, budete si prostě užívat ten čas sami se sebou. Protože teď už je pro vás prostě důležitější vaše pohoda, dobíjení vašich baterek. A jak se dostanete do tohoto stavu, což bude velmi rychle, nebude se vám už chtít plýtvat svou cennou energii na lidi, kteří toho akorát zneužívají a jen si berou. A toto je, drazí moji, vaše velké vítězství. Chápu, že spousta z vás tomu teď nevěří. Já bych tomu před pár lety taky nevěřila. Vždy jsem si myslela, že musím pořád dřít za to málo, co se mi dostane nazpět. A další věci, díky kterým jsem se vyčerpala, bylo zcela debilní přesvědčení, že když jsem empat, tak to musím být pro každého. A tak jsem neustále jen rozdávala. A to vás postupně prostě vyčerpá. A v těchto stavech nápravy trvají o mnoho déle, takže kdo jste to ještě nezažil, vřele nedoporučuju. I proto píšu tyto řádky, abyste si všímali sami sebe a svého těla a neopomíjeli stavarevné signály, protože vyhořeníčka si nemusíte tak snadno všimnout. V tom tkví jeho zákeřnost. Takže se věnujte sami sobě, svým potřebám a věcem, které máte rádi, abyste se dobíjeli. Poslouchejte své tělo a vnímejte jeho potřeby a bude vám dobře. Postupně se dostanete do pohody a budete mít energie na rozdávání. Upřímně, já ji teď mám víc než před 20 lety a je to super. Najednou dny nejsou jen o zbytečnosti a přežívání, ale o tom, že si sama tvořím svůj život. A vy to zvládnete taky. Jde to. A když se to povedlo mně, a to pouze s krátkodobou pomocí terapeutky v časech fakt zlých, tak to bude i vám. Stačí si dát tu možnost, že chcete být víc sami sebou, víc myslet na sebe než na to, co se děje venku a postupně se začnou dít divy. A nezapomínejte na to, že jste úžasní a zasloužíte si všechno, co si přejete. A já se na vás budu těšit u dalšího povídání. Mějte se krásně a pokud se vám moje tvorba líbí, podpořte tento kanál, aby se mohl dál rozrůstat, protože bez vás by to nešlo.